Everything else in my blood, everything else in my lungs, won't stop until I'm feeling nothing. Vem vedem la nostra vita, una show vera, a je to tady! Je to tady! Ano! Je to dopředat tady! Jo! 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 Všichni jsme si říkali, že jsem se na to vykašlal! Ne! Největší šéf je tady! Je zde! Je tady, aby jsem dokončil to, co mám! Jo! Dnešním dnem! Dnešním dnem! Vám ukážu můj největší postavu na světě, a to jsem já sám. To, že jsem se dlouho neozýval, nebylo jen tak. Nebylo to jen tak. Jo, jenom mezi náma, nebylo to jen tak. Já jsem mezi tím na svůj makl, abych vám ukázal, kdo je tady největší panko na světě. Jo. Vím, že to teď nevypadá jako já, ale ano. Tahle postava jsem já. Tahle postava vám ukáže, kdo je tady Mr. UFC. Jo, samozřejmě potřebuju nějakého protivníka, který bude mě připadat, že bude dobrý, nebo prostě bude taková sračka, že ho zničí. Já jsem tohle, já jsem stvoření všech. Tyhle staty, tohle všechno, jsem já i v reál. Takže se kouknem a vyberem na nejlepšího spoluhráče, nebo spíš protihráče, který by mě měl rozbít. Ale, no tak to teda jo. Vím, že to je teď nějakým trend, aby se YouTubeři rozbíjeli držky. Jo, nevím, proč ti blbeci nesednou za konzole, aby ukázal, kdo je tady borec. Jste všichni trapný, všichni jste trapný. Všichni, kdo jdete do ringu, jste trapný. Polovina z vás je mega trapná. Tohle jsem teď já. A vám ukážu, jak se tady hraje UFC a ty vaše posraný zápasy. Proti mě nastupuje nějaký Aleš Bejros, nevím, kdo to je. Nevím, kdo to je, snad nedělá nějaký videa s bezdňákama, ale jdeme na to. Oh. Tak co? Já vím, že vypadá vyděšeně, ale není. On není vyděšený. Tak jdeme. Tak pojďte. Dělej, jenem. Ty vole, se ten Bejros bolí, ne? Ty vole, ti seru na to tvojí pěstíčku, ty vole. Tady pan potrénoval, co? Tak pojď! Bolí? Do piči! Alik se nějak trochu schlapil, ne? Od na minulého zápasu, co chlapče? Tak pojď ty sráči! Tak pojď! No pojď! Tak ty vole, co? Líbí se ti to? Ha! Prdele! Tak pojď! Ježišimario! Ježiš, tak pojď! No, tak co je vole, no? Tak co je? Co je? Tak co je bolí? Ty sráči, věc pravovat chaloupky, ty nulo! Tak co máš dělat, ty tvoje postižený zepí, kámoše? Tak co je? Ty mi říkáš, že to je náhoda? Tohle není náhoda! Tohle je všechno real, tohle jsem já! Jo, vidíte, tam ten úder, bum! A další úder, bum! A je mi to jasný, Není problém, jestli ti dáte říkat, tohle náhoda nebyla! Tohle je čistě real. Tohle je všechno čistě real. OK, tak sám vykračuje ten Kejoš. Tak jdeme na to. Pojď! Tak pojďme, vole, trochu zahrajem hru, vole. Počkej, já se jenom kouknu, tady můžu dát, jenom abyste jako neříkali, trochu těšíte, no, to je fuk. Tak pojď, vole, ty seru na to pěstičku, no. No, teď najednou, co? Teď jsi najednou boreček, co ty, vole? To, že jsi trénoval, vole, no, pojď se podívat, pojď. Bum. Ale, chlapečku, no. Zahrajem si trochu hru, jo. Ta hra je... Tak to je, ty jsi trochu potrénoval do prdele u těch chaloupek a u těch stanů. No tak pojď, vole, pojď ty plešatá píčo. Tak jeden, vole, no vstávaj do... Ty vole, pane bože, Aleši, pane bože, ty sráči, ty vole, tady se trochu... Do prdele, tady se někdo schopil. Do prdele, tady se někdo schopil, co, frajírku? Schopil ses, ty bodečku? Tak pojď. No jo, no pojď, vole. No pojď. No dělej, odkopni ho! A zahrajem si teď hru, teď ti ukážu tady vláďa video, jste jedna nula podsraná! Chci natáčet ty tvoje bezďáky! Dělej, vole! Dělej! Jedem, ty sráči! Tak co? Tak co? Co je? Kde máš ty svoje, ty sráče? Dějte se! Takhle nechám ovladač! Takhle za mne. Tak pojď! Ty vole, tak co je, vole? Co je? Můj božinku! Tak pojď! Co je, ne?
Aleši, dělej peníze! Dělej! Tak co je, vole? No, co je, vole? No, co je, do píči? Tak dělej! Aliku, ne? Dělej Aliku, vole! A bom, bom, bom! Tak co je, vole? Ty vole, to jste zvedali, ty vole, fajnosti někde, že tak dáš takový údery, ty! Tohle by nebyla náhoda! Prdele, pojď! Dělej! Ty vole, dělej! Tak co je, vole, co je? Bom, bom, pravý hak, co? Bom, bom, bom! Tak co je, Aliku, co je? Tak pojď, teď ti ukážu, kde je tady pán! Pojď! Tak co je, vole, pojď! Co, on si myslí, že tě co, utečeš osudu? Aliku, utekneš osudu? Co? Vole, jsi skácel, ty sráči! Tak pojď, ukážu ti trochu! Ty sráči! O, do prdele! Do hajzlu, ty píčo! Tak by si natačil ty tvoje chaloupky, ty sráči, ty... Demente, pojď, ty vole! Jeden, no, pojď! Běž si zvedat fajnost, radši, chlapče! Jeden! No, vole! Ty vole, ale trochu mě bolí obličej z toho jako kam. Ty vole, no co? No co je? Balíku! Běž si zvedat dvaj nosy! Teď si říkáte, ale ty jsi jenom štěstí, teď se koukejte, že jsou nám v jednom kole. V jednom kole je kurva dole! Co to bylo? No pojď, Aliku, no pojď trochu, vole, nebo že tam máš ty ponožky v pohodě, ty vole, ty sráči, vole, no. No, co je, vole, trochu se hrajem kombičko. Sráči, no dělej, vole. No, no, no. Kurva, kurva. Ty vole, se cítím jako Bena Grezna do hajzlu, dělej, dělej, vole, bum, bum. Ty vole, prdele. Já tě vezmu na zem, ty vole, a ukončím tě, vole. No, dělej, Aliku, vole, dělej. Tak pojď, ty sráči, no, pojď. Ne, tak pojď. No, hlavně jsem utekl, co? Myslíš, že se bojím, alinátore? Tak co, vole, pojď, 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 pojď! No ty vole, to je ta posraná váha, udělal jsem si blbou postavu do posraný toho! Pojď, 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 pojď! Dělej, tak co je do píče, dělej! Prdele, dělej, pojď! Aha, Bejre, tak co? To jsou ty tvoje chaloupkose, co? Ty vajnose, pojď! Pom, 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 pom! Co je, ha? Teď si ukážu. Pojď. No dělej. Dělej, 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 dělej. Tak poslední, vole, fajtos, pojď. Tak pojď. To je všechno? Vem si vajnost, vole, na spánek teď, chlapče. Přijdeš domů, dáš si vajnost, kamaráde. Tak pojď, ty vole, ty se. I majstero se pělí, vole. O, do prdele. No, kurva, co se to se mnou? Já jsem jak vyšel ze cviku. Ty vole. Ne. Ne! Do prdele, co se to je s urou, ty vole, ty hajkiky jsou na hovno! Bejde! Bejde, mě chce zničit! No a co? Tak je tady nějaký další potraný youtuber, který se zase chce rvat v ringu! Tak pojďte! Pojďte, podívejte se, jak jsem namakanej tam! Pojďte! Co to je všechno? Ještě si zakopat klidně na hřiště, vy sráčové! Já jsem tady, boss! Já! Tady vám zajímá, co si vaše MMA zápasy v kleci! Vy zvole džatele, vaši sráčové, tohle je to, co chcete, máte to mít, zatím se zvala loučím líka, zatím čau, čau, čau! Looking for some money, let me call my nigga. He's selling for the guy.
smoke, smoke.